Čauky, já vás vítám u nového vlogu z Gardy a dneska to bude asi poslední tady od nás z Gardy. Jsme tady už čtvrtý týden, nám začíná, je to tady úplně nádherný. A zrovna dneska je krásný počasí, je po dešti, takže není teda takový vedro. A my vyrážíme na výlet na kole. Jsme tady ve Wine Bite k bistru. Minule měli zavřeno a dneska jsme to stihli. Mám nový dres. Od Honzíčka jsem dostala tady za super sjezdy. Výjezdy do kopce? Jo. A srčíme domů. A jak se ti líbila tato zastávka? Je to tady krásný, tak akorát daleko od našeho ubytka. 15 kiláků jsem tam. Ale mě už jsme nebyli asi... Už jsme nebyli asi týden na kole, takže jsem ráda, že jsme jeli. Komáři! A jedem domů! Pokoledem večer na zmrzku. Holky se dali vanilku, ty jako Honzi? Bueno. A já jsem si dala kopa Nutella, protože mám mega chuť na šlehačku, tak mi to tam paní dělá. Se kouká na recept paní. Poněhám. Máš? Já si žádám šitovské. A jo. Bylo docela těžký to Moňuš. Dobré ráno. Dneska je sobota, tak máme vždycky takovej jakoby uklidový den, že tady prostě zametem. Uklidíme pořádně kuchyň, koupelnu a převlečem postel, aby jsme to tady jako mě zase čistý, hezký, nový, jak v hotelu. Se vždycky necháme strhnout okolím, veď? Jo, protože tady vždycky ta paní domácí lítá, uklízí jakoby všechny ty pokoje. Vždycky se nás ptá, jestli chceme nový prádlo a něco vyprat, takže jakoby trošku nás k tomu i donutila, ale ono to je jako fajn. Servisní den. My jsme měli takový to uklízecí dopoledne, jenom jako zamec, vyměnit teda prádlo a tak. A teďko jsme si říkali, co budem dělat, vypadalo to trošku na dešť tamhle. Takže jsme si řekli, že budeme tady ještě s holkama, oni se projezdí tady na kole na zahradě, pak je dáme spinkat, Honza teďko pracuje a pak odpoledne uděláme nějaký program. A nechcete to vzít tamhle z druhé strany toho baráku to prozkoumat, jestli byste to tam projeli na trávě? Pojď, Moňo, projedete to tam, to bude těžší terén docela. Ty peláší, holky, ty peláší. Co? Ne, ty jsi mě uvěznila. Ještě jeden poslední. Ještě udělej jeden kotoul. Super. Ještě jeden a Gabinka pak taky mi ukáže. Gabinka mi ukáže přímo salto, až půjde skákat. No a hop, održ se nohama. Super. Super. Dnešní obídek, tady máme salát s fetou a housku k tomu. Holky mají těstoviny. Zkouška jdu s novýma AirPodama, tak zkouším, jak to bude slyšet. Teď už máme po obědě, my jsme byli teda s holkama jenom tak na té zahradě naší. Pak jsem udělala oběd holkám těstoviny s rajčatovou omáčkou a nám s Honzou salát. Tam dávám všecko možné, tady mají všecko tak výborné, tu zeleninu. Dávám tam třeba rukolu na to rajčata,
balzamiko, pesto trošku, papriku, olivy a takhle různý jako mixy. Jo, pak sušen rajčata jsem koupila na trhu, tak ty tam dávám a cibuli. A k tomu si dáváme vždycky houstičku. A to máme nejradši takhle s Honzou k obědu, jakože si dáme to studený, když je vedro. A večer si dáváme většinou spíš teplý, že jdeme třeba na večeři. Někam tady do restaurace, anebo udělám třeba těstoviny doma, nebo grillujeme na zahradě. Jako to jídlo mají fakt boží. Ale vlastně i ze začátku v těch prvních dvou týdnech jsem dělala hodně i těstoviny k obědu. Ale pak už jsme si s Honzou řekli, že jsme toho úplně přejedený, těch pic a těstovin, takže jo. Takže teďka máme takovou změnu, ten salát, no, že si dáváme. A se sportem to máme tak, že si chodíme s Honzou takhle často zaběhat, když holky spí, že se vystřídáme. Protože holky spí každý den po obědě, normálně v postýlkách třeba hoďku a půl, takže takhle mezi tím jdeme s Honzou. A na ty kola, loni když jsme tady byli na týden, tak jsme jezdili každý den na kolo a teďko to máme tak jako jednou, dvakrát týdně. A musím říct, že holky by to častěji ani nebavilo, protože Monička sedí v té sedačce a někde jako v pohodě, někdy tak kouká, ale třeba včera jsme jeli na ten výlet a už od začátku tam prostě nechtěla bejt a něco jí tam štvalo a Gabinka to sami někde na tom kole jede jako ráda, že prostě šlape a včera vůbec nechtěla šlapat a tak jako seděla a už trošku vymýšlí na tom kole blbosti, že zvedá jednu ruku, počítá se jako prstíky a tak vždycky říkám, Gabinko, musíš držet řidítka. Takže to je takový, že to prostě nejde úplně pořád s holkama chodit jako na velký výlety na kole, že spíš to děláme tak, že my máme sport s Honzou to běhání a tak zbytek jakoby času děláme program holkám. A já se jdu teda teďko zaběhat a poslouchám u toho film Bastardi, jsem se pustila na Netflixu, že se na to tak jako koukám a poslouchám ten zvuk jenom. Pak se cestou zpátky asi ještě stavím na kafíčko tady do jedné kavárny Bike and Fun. Tady takhle běžím kolem říčky, tady je taková cyklostezka a olivový háj, tak to je nádhera. A jdu běžet dál. Pauza na kafíčko. Já jsem teď doběhla z běhu, rychle jsem se dala sprchu a Honzík vymyslel ještě, že pojedem se vykopat úplně ke krásnému jezeru Tono, který je tady vysoko a je tam úplně nádherně modrá voda. Takže tady balím tašku a jdem. Beru sebou tady k svačince mixitky, který jsem vzala sebou na gardu celou krabici, je to super takhle k svačince. A zase teďko na týden platí náš kód MRFRONY, kdybyste chtěli využít slevu na Mixit. Pak ještě někdy ve videu vám ukážu, co tady máme sebou od nich. A beru tady ten velký baťoch Scott, který mám i na Ski Alpy, ale je super, že se tam toho vejde hodně. Beru tam osušky, náhradní oblečení, deky a prostě vejde se tam fakt všechno. Máme nastartováno, všichni v autě. Tady jsme přijeli na takový hlavní parkoviště u toho jezera a zrovna začíná teda pršet, tak snad se to nerozprší. Co myslíš? Vědmo. Teďka koukám tady jenom. Já jsem někoho nepřijeli, víš. Tak jsme zaparkovali na parkoviště a jdeme k jezeru. Jde se tam takhle po nějakých velkých schodech. A já jsem u nás v rodině nosič batohu a Honza nosič dětí, protože holky prostě si pořád vybírají jenom, že chtějí stát. Já bych to řekl kratší verzi, protože batoh neodmlouvá. Jo, protože se mnou nechce prostě jít nikdo za ruku. Třeba já, jo? No Honza bych chtěl, ale bohužel to nejde. Já jednou rukou držím tady nožičku a druhou Gabinku. Tak nosím aspoň batoh, ten je mi věrný. Schází se tam po tady těch schodech, jiný jakoby vchod nebo jinde se tam nedají. A je to takhle nádherně zelený, teda to je žůžo. Sešli jsme k jezeru a na schodech bylo hodně lidí, tady to nevypadá až tak plně. Honzik už tady byl minulý týden s Gabinkou, protože jsme měli spočenýho skútra a Honzo se měl s Gabi, takže jsme jeli nějakou pláž, kde nikdo není, takže jdeme dál. Víc spadnu. Tady se jdu dát svoji oblíbenou sváču, co jsem si přivezla z Čech.
Mixit Classic, to jsou takový čokoládový mysli. A dávám si to s jogurtem. Chceš ochutnat? Jo. Dobrý ráno, máme tady neděli a zítra v pondělí má Monička narosky, takže tady děláme s holkama přípravu. K snídani tady děláme jen tak palačinky, na to už mám dlouho chuť, celý týden, furt jsme jedli pečivo. A pak tady holčičky teďko krají jahody a budeme dělat dort. Tady dostali holky takhle jahůdky a krájí to do toho dortu. A Gabi, když tak klidně pak, kdybyste už neměli co krájet, tak můžeš ještě i na menší to rozkrájet, jo? Krásně vám to jde, jenom se neřízněte, jo? Neřízno. Moni, jde ti to taky? Tak, tady děláme ty palačinky. Já dělám to těsto ráda takhle řidší, protože se pak mnohem líp rozleje na té panvičce. Čko, to nestíhám, jak udržím ten mobil. Takhle, takže když se mi stane tohle, tak tam ještě doleju. No. Tak musím dát trochu víc těsta, ale mám to prostě ráda to řidší, že to jde líp rozlejvat. Tady už máme další věci, Gabinka natrájela jahody. Teďko se to vyměníte, tady je tvaroh z mascarpone, tak to rozmíchá Moňa. A Gabinka rozmíchá ten jogurt s cukrem, jo? Gabinka míchá jogurt s cukrem. Máme jenom cukr krupici, tak aby se to rozmíchalo. Tady dělám teda krém na ten dort a dali jsme tam mascarpone, pak jeden tvaroh a dva jogurty. A trošku teďko mlíka, aby to bylo řidší, protože to bylo strašně hustý to těsto. Já bych tam dala normálně v Čechách zakysanou smetanu, ale tu jsem tady nesehnala, tak to děláme takhle improvizačně. Tady mám ty cukrářské piškoty a ty vyskládám takhle nějak do formy. Jsem viděla nějaký fotky, že se ty piškoty dávají jakoby podél celého okraje na stojáka. Tak to zkusíme nějak tak. Ty chceš Moni taky Aně zavolat? A dortík vypadá takhle. Dala jsem tam teda do strany ty cukrářské piškoty, dolů cukrářské piškoty, pak jsem tam dala jednu tu vrstvu krému, pak zase vrstvu piškotu a nahoře zase vrstvu krému. A takhle jsem na to dala ovoce a dovnitř, tak doufám, že to stuhne. Takhle máme hotový ten dort. Ho tady jenom nechávám, aby jsme ho ukázali Honzovi, pak ho dám do ledničky. A tady máme palačinky, vždycky z těch zbytků dělám takhle holkám takový jako paňáky, že mají nohy a holky to rádi jí. A trhají ty nožičky. Máme tady nutelu, jednu marmošku koupenou a tady máme marmošku od Honzy mamky, úplně výbornou jahůdkovou. Už tady máme Honzíka a jdeme snídat. A proč jsi se bála, teď přece to každý den tady pohoda. Tak já bych ho přinesl taky ty krátké ponožky a boty na kolo. To je mě, já mám ho botu děkuji. Tak tyhle nepojedeš, už se stavím. Roz. A Moni tady má nějaký bodlek. Vyrážíme na výlet na kolech. Zastavili jsme se u řeky tady. Trošku si schladíme nohy a jedem dál. Bacha na vosičky. Jsme vykoupeni, ještě si dáme rychlou sváču a jedem dál. Mám zatím dom helmy, jdi i segře, jo? Moni, otevře, to pojď ke mně. Tak, Moňa má hodně. Pojď sem, ať to máš za ušiva. Pojď sem, Gabi, nejde mi to. Jsi taky? Hrdí. No. Gabi jde vyhodit pytlíček, odmixit a jedem dál. Je tady jako teplo, protože teďko je poledne, ale musím říct, že se snížily teploty, že předtím bylo třeba 35, 38 a teďko je tak maximálně 30, někdy 27, takže to už je v pohodě. A ještě pofukuje a jak jedem na kole, tak to tak příjemně fouká, což je fajn. Teďko si myslím, že i Monička si schrupne na kole.
jsme tady. Těšíš se? Hrozně se těším. Tak ukaž, jak se těšíš. Takhle. A máme tam i nějaký hermoš. On to říká teda brý vlastně. Takhle? Teďka se dám trochu menší, jenom ten. A ten je pro děti. Ještě si dáme jednu tyčku na cestu. Moňo, kterou si dáš ty? Já ti ji otevřu, ukaž, jakou jsi vybrala. Datle, viď? Já se chci napít vody, tak to zaplatíme a vyrazíme. Moňo, jaká je? Dobrý ráno, dneska má Monička narosky. Včera už jsem nafoukla balonky, tak to tady jdeme vyvěsit. Tady kakáš tvý, tady kakáš tvý. Jo, tady se schováte a já přinesu dotík a tady to oslavíme. Jo. Co to je? Mama, ne. Co to je? Babi. Mama. Já se schovám, že vás tam poštíškou do těch majšavou pokážu. Zrovna nám začalo pršet, ale... Ale už jsem tam pověsila ty balonky, tak si říkáme, že aspoň tam popřeme a pak si dáme asi snídaně doma. Honza už šel čekat ven s holkama a já teďko tam vezmu dárky, dort a tady mám svíčku dvojku. Tohle je náš dortík, teďko nevím, jestli můžu sundat to okolo, aby se to nerozpadlo. Tak jsem to sundala a dobrý. Super. Honza, můžem? Tak něco si přejte a svoukněte. My bychom si přáli, abychom měli jedno autíko a pro Moňu taky autíko a pro mě taky. Tak pojď Moňo, svoukno. Ještě, zaberte obě. Ještě. Ještě. Už se skoro je holky. Ještě, foukněte pořádně. Pořádně foukno. Pojďte blíž malinko, máma pohlídá vlasy. Pojď Maňa, fukrán 3, 2, 1, teď. Jo! Jo, povedlo se! Hurá! Já si můžu přát, že bychom chtěla sportáka. A jakou značku? Porsche nebo Ferrari? Ferrari. Ferrari, jo. Ať je na tebe ségra hodná a rodiče taky. Moniku, koukej na tátu. Tady hodně štěstí a zdraví. No to pak můžete, to je. Monička, všecko nejlepší taky. Mami, koukej, tohle mám ráda. Všecko, hodně štěstí, zdraví, Moničko, mám tě ráda, pusinku. Hlavně, ať jsi zdravá a šťastná holčička, jo? Mami, koukej, máš hrát s modelinou. Hele, a tady, než začneme od menšího dárku. Hele, a to je dvakrát. Tak máte každá jedno, to je dobrý. No vidíš, Gáby, tak to byly i trochu tvoje narozeniny, když si dostala i dárek. Gáby, ty si dostala taky dárek. Moňa dostala velkou sadu na výrobu modelíny. Honzik už si hraje se špagetama. Máme dort. A holky, papaj tamhle. U stolečku. Začalo nám pršet, tak Honzík postupně odnáší holky. Oslava byla úplně krásná, strašně jsme si to užili, jsem zase dojatá, že už Moničce jsou dva. Je to nádherné a teďko začalo pršet, tak nás Honza postupně odnese. Ještě holky chtějí tady jahůdky po dortíku rozdělit. Tak zelená je Moni a modrá je Gabinky. Se ti hodí k triku, viď? Tam jsme se zbalili po oslavě a jedeme do takového muzea kávy Om Café, odkud my i si v Čechách kupujeme kafe. Máme to tam rádi, je to tady odsud kousek, tak se vždycky jedeme podívat, jak se tam ta káva vyrábí, když ji pak pijeme v Čechách celý rok. Mají tam i takový hezký obchod, prodávají tam různé hrnečky a dají vám tam ochutnávku kafe, tak si tam jedeme udělat hezký dopoledne.
jsme tu. Tady mají obchůdek. A tady je nádherný muzeum. Mě připomíná tu naši oblíbenou čokoládovnu v Čechách. Tohle je kafičko. Jo. A to kafe se musí pražit. A když se vypraží, tak je takhle hnědý. On zamele s holkama kafe. Co, vypadlo tam něco? No, to je hrozně. Tady mají různé konvičky. No to je hezky, hele, tam jak je nahoře ten pták. A tady mají kafe mlejnky, se to jmenuje. To vypadá jak Harryho Pottera ten, vej, Gabi? Tady se jdeme podívat ještě na výrobu do továrny, to je nádherný. Kam jsme tady vzali nějaký bonbonky a my si jdeme ochutnat kafe, nějaký jiný druhy, než máme doma. A takhle to tu taky nějaký dny vypadá. Jako řekla bych, že tak každý třetí den pršelo, ale stane se, že třeba takhle prší hodinu a pak je úplně zase nádherný teplíčko, sluníčko. A odpoledne jedeme ještě na výlet lanovkou na Moničky na Rosky. Ta ryba je větší než to ropa. A tady se jdeme podívat na hrad. Jdeme na zmrzlinku k Moničce na Roskám. Chodíme teda skoro každý den popravdě, ale dneska jsme to nesměli vynechat, když má Moňa na Rosky. Kdyby chceš to vydat z toho růžovýho? Vzali jsme dva pedalboardy a projedeme se tady po jezeře. Honza to tamhle připravuje. Jdi, Moňo, taky. No a půjdeme tamhle do jezera. A Monička má tady ten šátek na hlavě, já jsem jí to udělala z trička, protože musí mít pořád něco na ouškách, kvůli tomu zánětu uši, jak měla. Normálně jsme jí tady koupili takový šátek proti větru, ale zapomněla jsem ho, tak máme aspoň takhle triko, no. Helky ještě běhaj. Honzík to fouká, no to je fakt náročný. Moni, máš klobouček? Už jsme se projeli na pedalboardech, musím vám říct, že jsem byla teda i dost nervózní ze začátku, aby mi ta Monička nespadla. Měla sice rukávky, ale i tak, ale bylo to všechno v pohodě, on je docela stabilní, jak je velký. Tak na to Monička seděla a Gabinka taky úplně v pohodě jsme se projeli. Honza si bral mobil do kapsy, tak něco i natočil. Teď jsem v úplném šoku, protože jsem měla takový to... Teďko si nemůžu vybavit to slovo, ale jak se vám něco... Jakoby děje se vám nějaká situace a máte pocit, že už jste ji nikdy zažili, jak se to jmenuje. Úplně jsem prostě, jak jsem to říkala, že Honza měl sebou mobil a natáčel to tam. A jakože máme dvě děti, že si jednu nesu, úplně prostě si říkám, že tohle jsem měla takovejhle pocit, když jsme tady byli s Gabinkou v bříšku. A něco jsem měla takovýhle pocit, že prostě... Jako kdybych tohle slyšela, takže teďko to zní úplně bláznivě asi, ale to je jedno, ale jdeme prostě tady do pizzerie Meeting. Teďko procházím kolem hotelu Roma, kdo si pamatuje ze starých vlogů. Když jsme byli třeba na svatební cestě, tak tady jsme vždycky spali. A já jdu s Moničkou, už to tam jdeme objednat a Honza ještě vyfukuje ty paddleboardy s Gabinkou na pláži a přijdou za náma. Moničko, a řekni mi něco, jak už povídáš, co řekneš? Takhle. Takhle? Takhle se mě chytneš. Takhle. A co ještě řekneš třeba? Je. Řekni třeba, kde je táta? Kde je táta? A řekni, kde je Gabi? Kde je Gabi? A řekni, co to máš, mami? Táta máš, mami. A řekni, kde to jsme? Kde jsme? Teďko jdeme k té pizzerce a normálně vypadá to, že mají zavřeno, i když mají mít otevřeno. Ale oni mají zavřenou tu bránu, tak já nevím, to jo. Nevím. Mrkneme se. Opravdu měli zavřeno, i když mají ceduly, že mají otevřeno. Takže jdem vařit domů. Koupila jsem tam
včera nějaký mletý maso, hrášek a doufám, že tam i máme rejže, tak udělám něco, nějaký risotto. Hrášek s mletým, tady dělám rejži. A ještě se na to dáme parmazán. Holčičky spinkaj a my jdeme natáčet podcast na Hero Hero. Honza tady připravuje sezení. A musím vám říct, že se na to strašně těším. Prostě ze začátku jsem z toho měla obavy, jaký to bude. To mluven slovo, že si prostě vždycky sednem a budeme třeba hodinu kecat. A teďko úplně se na to strašně těším, protože to je i pro nás Honzu taková hodina jako po kecu, kdy spolu sedíme a ptáme se sebe ahoj, na věci. Ahoj, já si tě jenom vezmu. Povědej. Už mě tady nastavíš, veď. Potřebuji tam někoho na trénink. Jo. Teďko to bude takový jako update z gardy zase a shrnutí úplně celý dovolený a jak to plánujeme dál, co se nám líbilo, nelíbilo a tak. Už tam je docela dost podcastu i nějaký dva vlogy navíc. Teďko jsme vyhlásili soutěž o večeři s náma s Honzou, která bude v srpnu, tak se strašně těšíme, je to prostě úplně hrozně nás to baví a jsme strašně rádi, že se najdou lidi, kteří nás takhle chtějí podpořit v nějaký té tvorbě navíc. Honzík to tady šteluje, máme na to i takový dobrý mikrofony, aby byl pořádně slyšet ten zvuk. Já mám na starost nabíjení, tak vždycky mám obavy, jestli jsem to dobře nabila. Jdu si zapnout krabičku. Už to svítí. Je to smutný, ale je to tady. Konec garda vlogů. Tohle je poslední záběr. Já bych se s váma chtěla strašně moc rozloučit a moc poděkovat, že jste s náma strávili tu dovču, že jste koukali na videa. Doufám, že se vám to líbilo. A uvidíme se u dalšího vlogu z Čech. My se tady užijeme poslední 3 dny, tak vymýšlíme, co budeme dělat. Zítra si dáme ještě asi jeden dlouhý vejlet na Pregasínu. To je takový ten nejstrmnější kopec, co jsme jeli někdy tady na začátku a pak s Honzy rodičema jsme to jednou vyšlápli. Říkáme si, kam půjdeme ještě na rozloučkový večeře a tak, no. Ale jako na jednu stranu už se do Čech i těším zase na takový ty naše jako rituály a aktivity a tak. Tak se mějte krásně, papa.